Vysočany. Osobní vlak číslo 95 27 společnost České dráhy linky S3 ze směru Mělník přijel k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží a Praha Čelice, pravidelný odjezd 13 hodin 5 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9123 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha Horní Kučernice přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží a Kříčany pravidelný odjezd 13 hodin 10 minut. Žádáme cestující, aby připomněli porušení hlavní své osobní bezpečnosti a nezpůsobí.